Lego si nedal. Počkej, to je ještě. Ne, Tak to neplatil. To byl vlastňák. Jsou ty tačíš. Jako ty se Jako fakt. Ty Bogor vyskočil. Budeš mít vy. No, to. Ještě máme naštěstí jeden klisi. Já mám. Mama. Bogol. Motoho. Ne, to neplatil. 0-0. už to jedete minutu. Jedete to minutu a půl. Nedal to jasný. Gól. Ne, to bylo klasná. Ale to bylo. Co ne? To je moc nový pad. Můžete hrát i s tím padem. Nedej si, bratě, rozhodčí. On to natáčí. Budeme v televizi, co mám zahodit. Co mám Sašo, nech toho. Takže Saš. To je dobrý Martin. Jo, mám tři brankáře. Ten byl. Já vím, on mi vyskočil. Pekou pomusí. No. Vyhrávám 2-0. Ani nebude vzít. Teď se připodám. Hráč číslo 1 a dává 1. Dává gól. Říkej třeba a dává gól. Říkej Adame, jo? Jo. Teď to má pozor. Skoro dává gól. No pozor, připrav se. Jo. Připrav se. Yes. Ne, to je gól. Připrav se. To bylo děsný. Teď jsem připrav. Teď jsem připrav. Teď jsem připrav. Všechny vůbec nejde, jenom Gól. teď jsem Byl gól. Byl. Hej! Už to natáčíme 3 minutu a půl zase. 4-0, tak budeme mít 2. 4. Víc. Lego, teď se připrav. Teď se připravenej. Ne, ty máš víc. 5-0. Lego. Nedali jsme jeden gól a on už má 5. Jo. Máme. Koukej se, jak je dorazí. 5-1 je to. Je to natáčí, víš? Jo, Pepo, máme 5-3. víš, že ono se to nesmí. To by bylo platí.
Jak bez Gol. Jak oni už mají 7-6 to. Jak oni už mají 8 Přijďte akorát. Jo, nehrajte. A to neplatí, protože Bacha, Adame, bacha! Adame! Vy jste tím strašně hejbali. Odcházej, Pepo. Adame! Takhle se chovat nebudeš, děte. A navíc, oni s tím strašně hejbali. Tak jdi blíž. Adame, můžeš jít... Patrik. Ale já smrdím.